nejlepší pizza až k vám domů. 34 druhů a jeden lepší než druhý. K tomu těstoviny, saláty, burgery, zapečené bagety. Volejte 775-336-282. 775-336-282. Vaše pizzerie Don Pietro. Tento pořad vám přináší akciová společnost Cartamus, váš dodavatel tepla. Českokrumlovská synagoga hostí od 6. srpna výstavu slavného slovinského fotografa Josipa Pelikana. Fotografie představují město Celje a okolí v první polovině 20. století objektivem slovinského fotografa s českými kořeny. Život i práce Josipa Pelikana je srovnatelná s jeho českým protěžkem Josefem Seidlem. Oba fotografové i jejich ateliéry se až neuvěřitelně podobají. Brzy po zahájení prací na rehabilitaci fotoateliéru Seidl v roce 2006 začala spolupráce Krumlovských s ateliérem Josipa Pelikana v Celje, založená na setkáváních, společných projektech, výstavách a podobně. Ateliér v Celje navštěvovali významné osobnosti kulturního, společenského i politického života a Pelikan je fotografoval. V rámci výstavy můžete zhlédnout mimo jiné i portrét význačného slovinského básníka Josipa Stritara, průkopníka horolezectví Julia Kugy nebo slavné tanečnice Erny Kovacové. České návštěvníky nepochybně zaujmou i tři snímky budovy Lidové záložny v Celje z roku 1920, jejímž autorem včetně interiéru je slavný slovinský architekt Josef Plečník, který pracoval i pro prezidenta T.G. Masaryka na Pražském hradě. Výstava v synagoze obsahuje 147 autorských fotografií Josipa Pelikana a představuje fotografovo mistrovství v různých žánrech: portrétní fotografie, dokumentární fotografie, fotografie krajin a přírody a industriální fotografie. Na originálních černobílých snímcích spatříme nejrůznější slovanské osobnosti, události, vojenské akce, místa a architekturu, sděluje Tania Rožemberger, ředitelka Muzea soudobých dějin Celje, které výstavu připravilo. Výstava je otevřena v synagoze v Českém Krumlově od 7. srpna do 30. září denně od 10 do 18 hodin. Já jsem dneska tady, protože jsme měli otevírány podle mě velmi důležité výstavy, důležité osobnosti, což je fotograf Josip Pelikan, ten je fotograf českých kořenů, takže tady už řadu let funguje ta spolupráce mezi městem Celje a Českým Krumlovem, protože Český Krumlov taky má důležité osobnosti v tom smyslu fotografii a tak dál. A já si myslím, že to je nádherná akce a příležitost, že můžeme mluvit taky o jiných věcích, jako vztahích mezi Českou a Slovinskou. A prostě já si myslím, že nejlepší by bylo, abych Češi přijeli do Slovinska, do Celja, aby se na ty krasy, které vyfotil taky Josip Pelikan, podívali. Samozřejmě, jak jsem zmínil dneska, těch osobností je víc, jak architekt Josip Plečník, který působil na Pražském hradě, a pak další řada těch osobností. A právě dneska, já si myslím, že to otevírání té výstavy je jedna těch příležitostí, abych trošku o těch osobností promluvili a si připomínali. Pane řediteli, vy jste duší projektu ateliéru Josefa Seidla a předpokládám, že máte tak trošku prsty i v téhle výstavě, protože ty dva autoři, ty dva fotografové se vzácně potkávají. Mám pravdu nebo se mýlím? Tak, tato výstava je výsledkem dlouholetého partnerství našeho muzea fotoateliér Josef Seidl a z fotoateliéru muzea ve slovinském Celje. My jsme rádi, že jsme po téměř desetileté spolupráci mohli Josipa Pelikána z Celje představit v Českém Krumlově v takovéto důstojné podobě a že to je další krok té naší plodné dlouholeté spolupráce. Kdo to teda doopravdy nastartoval tu akci?
tak je to ten náš mikrotým Reitinger Hudičák, kteří od samého počátku se snažili hledat inspiraci, snažili se hledat zkušenosti, kterých není ve světě mnoho. Ty prosklené ateliéry ve své podstatě v Evropě jsou 4 a pouze 2 dosahují jakési podobné úrovně, a to je ten náš krumlovský a slovinský Pelikán. Pane tajemníku, radnice plánuje v nejbližší době nakoupit novou aplikaci, která se jmenuje EZAK. Většině z nás to v podstatě nic neřekne, ale vy určitě víte, o co jde. Aplikaci už jsme zakoupili, to vás musím tomhle tomu opravit, a během tohoto pololetí budeme postupně nasazovat. Je to aplikace, která slouží k elektronizaci procesu zadávání veřejných zakázek. Je to jednak elektronická evidence těch zakázek, elektronická administrace, to znamená správa těch zakázek, a potom i automatické zveřejňování všech podkladů navenek, jak si dneska doba žádá. Zároveň bychom rádi v budoucnu po tohle aplikací umožnili uchazečům i podávat elektronické nabídky, což by mělo zjednodušit a zrychlit celý ten proces, jak pro ně, tak pro nás. Mluvil jste o tom, že bude možno i podávat ty nabídky elektronicky. Ano, to je věc, se kterou nemáme v současné době příliš zkušeností, nicméně systém to umožňuje. Ještě řešíme, jak to maximálně těm uchazečům zjednodušit. Například v některých druzích zadávacích řízení musí mít uchazeč elektronický podpis, což například na drobné zakázky pro drobné dodavatele by mohla být komplikace. Takže chceme si ještě interně vydefinovat, jakým způsobem s tímhle institutem budeme fungovat, ale rádi bychom to do budoucna udělali. Je to jednodušší pro obě strany, je to rychlejší. Plánovaný termín zavedení? Už jsme byli proškoleni v první fázi, vzhledem k tomu, že nám dobíhají ještě zadávací řízení na nějakých jiných softwarech, v nějakých jiných řešeních, během tohoto pololetí bychom rádi do konce roku na to přešli kompletně. Léto a prázdniny se dají strávit celou řadou různých způsobů, ale rozhodně mezi ty nejkrásnější patří pohled na svět z koňského hřbetu. O tom by rozhodně mohli vyprávět děti, které se účastní dětského tábora v Dolním Třebonině, který je táborem koňským. Tedy ne, že by byl pro koně, ale děti ho tráví především právě z koníčky. A to s těmi skutečnými živými. Nás rádi provedli naším příměstským táborem pro děti v Dolním Třebonině. Cílem tohoto tábora je vylákat děti od počítačů z měst, dostat je na vesnici, do přírody, mezi zvířata, seznámit je s tím, jak to chodí okolo koní, protože koně jsou to jakoby asi největší lákadlo na našem táboře, naučit je základům péče o ty koně, protože koníčci obnáší nejenom ježdění, což je radost, ale i nějakou péči, což je starost, takže se snažíme těm dětem vštípit aspoň základy té péče o ty koně a nějaké znalosti, co se týká práce s koňmi a toho, co se okolo koní děje. Snažíme se děti naučit tak ježdění, potom, aby uměli pracovat ze země s koněm, což teda jako se snaží. Potom se snažíme hlavně to ježdění. Nějaké cviky je učíme na koni, takže jezdíme na madlech, v sedle. Jezdíme taky na procházky do přírody, aby poznali, jaký to je, nejenom prostě provozovat tu jízdárnu. Pak se snažíme děti, aby prostě předvídali a nestalo se nějaký nebezpečí, nějaký úrazy, jak prostě mají koňmi manipulovat, jak se mají prostě pohybovat okolo koní, jak s nimi mají zacházet, jak je bezpečně vodit. Pochopitelně se jim snažíme vštípit i nějaké základy bezpečnosti, to znamená, dbáme na to, aby při každé jízdě měli přilby, aby měli pevnou obuv, aby se nám nikde neudřeli a zbytečně neriskovali. Tak, potom jsme chtěli říct, jako, že máme zajištěno 5x denně stravovací režim, plus k tomu pitný režim, děti se obsluhují sami, mají k dispozici non-stop pitný režim a učíme je samostatnosti, aby pokud mají nějakou potřebu, ať už je to žízeň, umýt si ruce nebo dojít si na toaletu, tak to mají všechno k dispozici.
tady na malé hospůdce v Dolním Třebodníně, kde máme pro děti zázemí. A o tomhle se všechno starají děti sami a de facto mají to tady k dispozici. Pro děti máme připravený i doprovodný program, takže nejenom koníčci a péče o koníčky a ježdění na koních je cílem tohoto tábora. Máme pro ně připravenou celotáborovou hru o poklad starého byla, kdy děti sbírají celý týden indicie. Některé indicie musí ještě nadále rozluštit, ať už je to formou tajenky nebo nějaké šifry. A na konci týdne, pokud si ty indicie správně poskládají dohromady, tak najdou poklad. Poklad se skládá ze sladkostí, což mají děti rádi. Takže na toto se těší úplně nejvíc celého tábora. Máme tady pro ně připravený i závěrečný tábora, co tékání z buštů. Velmi výborné máme. A během celého týdne podle počasí ten program upravujeme individuálně. To znamená, pokud jsou nějaká větší vedra, jezdíme se s dětmi koupat nebo hrajeme hry v lese. Pokud to počasí nedovoluje, tak máme pro děti připravenou neuvěřitelnou zásobu různých her, ať už pohybových nebo vědomostních, různé kvízy. Hráli jsme šipkovanou v lese včera, takže děti se tady s námi opravdu celý týden nemluví. Máme tady děti, které se k nám vrací opakovaně. Kristýnka nám jede již druhý týden v kuse. A máme tady i děti z loňského ročníku příměstských táborů, které jsme pořádali. Mimo koní tady mají děti k dispozici ještě pár domácích mazlíčků. Jsou to zejména oblíbená koťátka. Pak máme zakreslého králíčka, malé morče, straku, kavku, hlídacího psa Aši, která je nejzlatější na celém světě, a štěně Mafíka, který je nalezenec, ale děti ho mají velmi rádi a užijou si s ním spoustu legrace. Tak momentálně nám děti doluštují poslední křížovky s indiciema, které vedou k pokladu, což je vlastně celotáborová hra o poklad starého byla. A jakmile děti doluští poslední křížovku, tak si poskládají jednotlivé indicie, které celý týden hledali, různě poschovávané, tak jak jdou za sebou, a de facto přečtou si celý příběh, který je navede k tomu, kde je poklad schovaný. Tak, já nevíš, co to dneska. Co nosí kuň na noze? Bandáž? No takový ještě. Ale co má místo bod? Takový to, jak se spevňuje ty nohy. Kopita. Podkova. Podkova, Kájo, správně. Krampus v Kaplici. Založení galerie předcházely tři úspěšné ročníky Krampus Show v Kaplici. Galerie má tři místnosti. Nyní se nacházíme v hlavním sále, kde můžete vidět 7 dospělých Krampusů a 2 malé. Další sál je červený, kde můžete vidět fotografie ze všech ročníků Krampus Show v Kaplici a další 3 dospělé Krampusy. Taky třetí sál je kinosál, kde můžete shlédnout video z letošního roku Krampus Show v Kaplici. Tímto vás srdečně zveme na návštěvu do nás galerii, která je otevřena celý týden.